Tady máme úplně všechno normálně. Vidíte? Ne. Jogurt. Tady je zima. Jo, jdeme. Už tady mají tiger. Monstra teda. Wow. Já je nemohu. Já jsem na to... Je ananas. Malinky. Wow. Čus. Teďka jsme peny. A tady máme... Co to? Bojí. Exotická směs. To bych jsem zemřel. Chápete to? Tady jsou nějaké hrušky. Teďka to vypadá úplně dobré. Tady tato. Úplně měkká. Úplně máme jablíčko, tohle tady máme. Máme tam monstra, chápete? Monster.